Nazdar, tady Frenky v celé své božské kráse. Teďka se asi říkáte, co to, kdo to, obzvlášť po tým menší nehodě s nožíkem. No, jo, asi máte hromady otázek, takže já vám to teďka vysvětlím. Tohle to krásný místečko. Je nebe. Jenom jsem tam občas proběhne takový tapex s růžkama. A ne, dělám si prdel. A teď most seriously hovor ever, jo? OK, jdeme mluvit na rovinu, je tu strašná nuda. Fakt. Strašná nuda a já mám hromady času a vím, máte dle všeho hromady otázek, takže já vám teďka řeknu takový krátký příběh, ve kterém se dozvíte úplně všechno. Protože já mám hromady času, vy máte hromady otázek, očividně máte taky hromady času. Takže jo, nebudeme to protahovat, jdu vám říct ten krásný příběh. Ale ne ten ohranej s krvavým gangbangem, nebo střelbou na Pepita, nebo s tím zakrváceným pařezem v lese, nebo vláčkem, nebo s novým postavením Vojtana v nový školní hierarchii. Nebo o tom mnohokrát zmiňovaném nožíku. Ne, to už jsme přece všechno viděli, vy úchylové. Teď se budeme vracet zpátky časem do dob, kdy jsem byl ještě malej, bojácnej, uhlazenej a čistý jak papežovi trenky. Tohle bylo moje mladší já, který chtěl tohle. Jen se někdy rozejděte po ulici a podívejte se, co uvidíte. Hromady sraček, zapadlých v cigaretách, opiu, heroinu, v čem ještě? Babka, ve všem! Mu všemu vládnul on. Tenhle mladý parkan dodával svoje zboží už od 6. třídy a za ty 2 roky dokázal tuhle naši školní budovu proměnit v totální kuřen. Lidi tady kouřili pod lavici, šňupali na lavici, zboží testovali na hajzlech a on si to moc užil. Prachy mu lítali sem a tam, naprostá klasa. A učitelům v tu dobu bylo u zasraný prdele. Tak jsem si řekl. Na tom přece nemůže být nic těžkýho, ne? Nic těžkýho. Mrdlo těšíš se, ty magore vyjebanej. Musíš se na zboží, prodat to. Odrovnat konkurenci a prostě si udržet to svoje postavení. To je práce pro žralky, ne pro rybičky, jako seš ty, vole. Ale kámo, fakt se do toho nežeň. Nechceš si radši něco koupit? Ne, ani ne. Ale mně přijde, že ty máš strach. Ne? Si děláš prdel, ne? Proč jako? Že mi přijde, vole, že máš strach, jakoby jsi potom přišel všechny svoje, vole, kšefty, všechny jo, svoje zákazníky. Jo, no, víš, asi jsi na to kápnul, protože kdyby jste byl líder, tak mi sebereš kurva všechny moje skurvený zákazníky. Jo, ale na druhou stranu, pomoc by se asi hodila, stejně za rok nebo za 2 odejde, takže se nikdy nevidíme. Myslíš jako na střední? Jo, ale tam stejně asi budeš mít jako marnou šanci uspět, víš co, takový tam budete aspoň 4. Ach, to je daleko, to je 2 roky dopředu, teď je důležitý, co se děje teď. Tak se má jednat. Nože, následně mě tedy začal zaučovat. Jo a jeho jméno pro info je Lukáš, zapamatujte si ho, je důležitý pro příběh. Lukáš tedy moje zaškolení vzal opravdu vážně. Okamžitě si nachystal nějakou prezentaci o tom, co je pro život dílera důležité a rozhodl se, že mi ji celou odprezentuje. Předtím mě ale poslal za jedním ze starších mafiánů, aby mi předal začátečnické rady do života. Vy mladí, jste moc rychlí. Moc brklý a moc blbý. Vy si myslíte, že dne všechno vyřešíte tím, že někoho zmlátíte. A tím to teprve začne. Poté, když někoho zmlátíš, on se zmlátí, vrátí
A tebe zmátí taky. Co uděláš? Zmátíš ho víc? On se vrátí a zmátí tě víc. Až nakonec jeden z vás bude muset toho druhého zabít. A proto, než někoho zmlátíš, řekni si, chci ho zabít. Zab ho. Já miluju vůni strachu. Kde se to zase, kvrlo prčec? Zdrhej, hajzle! Takže, začneme. Co je pro život lídra důležitý? Jsou to tři věci. Připravenost, zboží a zákazníci. Tyhle tři věci si v průběhu této přednášky detailně probereme. Jo? Co si mám připravit pod připraveností představit? A fakt musíme jít v takovýhle formě jako prezentaci? Máš něco proti zábavné formě? No, ve škole se učím hejný, jo, a umím kvůli tomu úplný hovno, takže jo. Tak proto nemá žádný skurvený smysl pro humor. Já, že nemám smysl pro humor? Jo, přesně. Vole, už jsi někdy šel do posraný ordinace, teda lékárny, vole, a začal si tam dělat dobrý den, máte kondomy, velikost, a se potom zeptali, kolik bylo těch x, a abych odpověděl, pět. To fakt ne. Protože jsi ignorant, co se neumí užívat, jako já. Tohle jsi udělal. Jo. Tak to je totální čurák, jaký kus kreténa udělat takovouhle věc. No nic, vrátíme se k prezentaci. Já jsem Lukáš, narodil jsem se 19. března 2006. Tohle z toho jsem vyfotil v jednom z mnoha národních parků naší České republiky. A mluvil o sobě. Očividně k tomu asi nemá příležitost, nebo co? Naše první lekce je o připravenosti. Život dílera je nebezpečný. A ty na to musíš být připravený. Každý z nás by proto měl být plně vybaven ve zbrojním ohledu. Pustíme si pár ukázek. Tohle je nůž. To je hrozně chytrá serpentička. Můžeš s tím drtit, šňupat, útočit, bránit se, nebo třeba krájet. Extrémně chytrá věc. A to jsem si vzal k srdci. Začal jsem sbírat nože a ke konci jsem jich měl nějakých 16. Třeba se podívejte na tady ten krásný lovecký nůž. Wow. Skvěle se s ním zastrašuje. A ty řezní rány. To je klasa. Nejlepší jsou ale nože, které jako nůž nevypadají. Třeba se podívejte tady na ten krásný hřeben. Krásný nůž, co? Ha, perfektní. Krásný nůž. A nebo tady ta luxusní propiska. Píše, ale zároveň... Kdo by to čekal, pane bože, nůž? Prostě nože jsou super. Dál. Jo, a tohle je puška. Brokovnice? Tady si to musíme trochu vyjasnit. Může to být jakákoliv zbraň. A hlavně to nemusí být vůbec zbraň, můžeš použít jakoukoliv repliku. To nechápu, když můžu mít normální zbraň, proč bych se měl tát se nějakou replikou? V tom je ten trik. Nebo to můžeš klidně nazvat problémem. Za prvé, kde ty asi kurva seženeš brokovnici? Kdo ti ji prodá? A trik v replice je ten, že nepřítel z toho bude zmatený. Klidně ho tím flákni podržce nebo co já vím, zase ho to zmate. Použij to jak chceš. Aha. Další. A tak jsem začal schánět. A hromadit. A používat. Někteří nepřátelé lety umizeli. Ono za to třeba pilka. Nebo sekačka. Fakt cokoliv. No, to už asi trošičku přeháním, ale prostě takhle jsem pracoval. Vždyť přece doba je zlá a bez naší pomoci za chvilku mizí.